versus podcast. Pořad ze světa podnikání, ve kterém zjistíte, co se děje za dveřmi českých projektů a firm. Ahojte ve versus podcastu, jmenuji se Václav Staněk, jsem zakladatelem firem Pasky a zároveň spoluzakladatelem Wooders a Begindu. Dneska jsem si tu pozval opět mé kamarády Lindu a Tomáše z firmy Snacks. Jsou zároveň také v rámci Forbes 30 po 30 žebříčku a firmu Snacks vedou už úspěšně okolo 3 let. Ahojte. Děkuji za pozvání. Ahoj. Chtěl bych na začátek jenom, abyste nám představili tedy firmu Snacks v pár větách. Tak jo, my děláme menstruační kalhotky, nebo obecně děláme produkty pro intimní zdraví, ale naším nejznámějším produktem jsou menstruační kalhotky. Jak si říkal, už jsme na trhu okolo 3 let. Začali jsme v Čechách, na Slovensku, ale hned brzo jsme spustili Německo, potom Rakousko, Nizozemsko a teďko nově, vlastně minulý týden jsme spustili UK. Wow. Dodal bys k tomu něco? Ne, bylo to řečení perfektně. Exaktně. K expanzi se určitě dostaneme. Nicméně, kdybychom začali úplně na začátku a teďka ještě před Snacks se všema projektama a tak dále, tak se chci zeptat, jak jste si představovali vaši budoucnost v 15 letech? No, v 15... já jsem byl... To byla taková hrana pro mě, kdy jsem se teoreticky chtěl věnovat hodně nějakému sportu. V té době nejvíc cyklistice, teda závodní. Ale to byl v 15-16 byl nějaký zlomový úraz a to byl zrovna takový jakoby přelom, kdy jsem si řekl, tak sport už nikdy nebudu dělat profesionálně a nebudu tomu směřovat. Vlastně jsem, já jsem měl únavový syndrom, takže jsem rok v podstatě nemohl jako moc dobře chodit, byl jsem hrozně unavený, prostě úplně fyzička v pytli, takže a v ten moment jsem si řekl, tak chci začít poznávat svět a dal jsem se na fyziku, matiku a od té doby jsem vlastně jako se rozvil takový čtyřroční, pětiroční, jako kdy jsem jenom ležel prostě ve fyzice a matice. A do té doby tě to tak nebavilo? A chtěl, ale do té doby jsem vůbec neřešil. Já jsem měl samý jedničky až do maturity, ale měl jsem samý jedničky a do toho jsem dělal ten sport cyklistiku a pak prostě se to zlomil, říkal jsem si, tak když nebudu sportovat, tak si něco víc poznat svět kolem mě. To bys do něho neřekl, že? Já jsem myslel, že už tě bavila matika dřív než 15, tak aspoň jsem se taky dozvěděl. To jsem v tom dobrý, ale pak jsem se tomu jako věnoval. U tebe, Lindi? No já jsem už 15 nebo už od 14 jsem začala pracovat a jakoby už tu dobu jsem začala nejenom jako nějaký brigády, ale vlastně už v nějakých firmách jsem začala pracovat, dělala jsem různý stáže a vlastně v tu dobu jsem se začala už spíš tady tím směrem nějak jako ubírat a chtěla jsem různý věci zkoušet u školy a pak okolo těch 18-19 to už jsem přesně jako nějaký jako, ne třeba full time samozřejmě, ale prostě jako nějaký intenzivnější věci dělat. A vlastně v tu dobu už jsem taky přemýšlela o tom, že bych chtěla mít nějakou firmu, ale nikdy jsem jako v tu dobu ještě nevěděla co a tak, ale vlastně vedlo to k tomu, že jsem chtěla mít svoji. Což já v 16 ne, já jsem těch 16 chtěl dělat někde prostě v CERNu nebo na Stanfordu něco prostě s fyzikou, astrofyzikou. Jako. Takže v tom nebyla Linda napřed. Vzpomeneš si, co byla tvoje první taková praxe nebo jako stáž nebo... Jo, já jsem dělala vlastně v multikulturním centru, se to myslím jmenuje, a vlastně tam jsem pomáhala s webem, nahazovat články na web. Pak jsem dělala v jednom projektu, který se zaobíral vlastně tenisem a psali jsme tam různý články a oni vlastně taky sponzorovali nebo pomáhali fundraizovat pro různý tenisky, takže tam jsem s tím pomáhala. A no, další ještě jsem dělala v infocentru a tak různě. A mě zajímá u Toma, teda ta motivace byla asi hodně času, které měl. Ale ne, dostane se k tvojí motivaci, co tě napadla ta fyzika a tak dále, ale dokážeš nějak definovat, co byl vlastně tou tvojí motivací, protože jako přemýšlela ve, nevím, 13, 14, 15 letech, že bys někde něco chtěla dělat a tak dále, když vlastně jako nemusela, že jo, asi měla večeři teplou a tak dále. No já jsem se chtěla rychle osamostatnit, no, takže vlastně asi primární motivace byla jako spíš si vydělat nějaký peníze a jako do budoucna jsem si říkala, že čím asi dřív začnu, ale říkám, to nechci jako přehnat, samozřejmě jsem chodila do školy a prostě jsem to spíš tak u toho nějak dělala, jo, ale věděla jsem, že asi čím dřív něco začnu někde dělat, tak tím dřív možná mě pak někam vezmou a tím dřív se asi jako po gymplu nějak jako osamostatně mám schopná jako sama bydlet a tak. A vlastně chtěla jsem, nějak jsem jako cítila, že vlastně chci mít něco, co mě
co bude něco takového mýho, co mi jde, co umím, ale vlastně tím, že jsem se taky nevěnovala nebo nevěnovala jsem se sportu jako závodně v tu dobu, takže vlastně předtím jsem nějaký sporty zkoušela, ale vlastně v tu dobu jsem se už prostě jenom chodila sportovat a vlastně jsem chtěla mít něco, co mě nějak jako jde a co mě baví a čím budu nějak jiná nebo něco v tom smyslu. A vlastně jsem viděla, že mimo to teda jsem jela ještě do Belgie a chtěla jsem se učit jazyky, takže jsem jako chtěla umět jazyky a vlastně se nějak profilovat v tom jako pracovním světě. Takže lidi, tvoje asi primární motivace byla prostě osamostatnit se a postavit se na vlastní nohy a plus to bylo nějak jako vyčnívat něčem a hledat ty svoje cestičky. Asi jako oboje na stejno, že jako chtěla jsem něčem prostě vyčnívat a sport to nebyla v tu dobu jsem nějak a přesně jako nebyla to ani takhle matika, fyzika, nechodila jsem na nějaký olympiády prostě v tom, takže jsem si řekla, tohle to je něco, co by mi mohlo jít a v tom se jako začít profilovat nějak. A pak přesně k tomu, že to jde ruku v ruce s tím, že se můžu osamostatnit. Super. A tvoje motivace po poznání těch 15 let? Pro mě to byla prostě, no prostě touha po poznání, nějak pochopit svět kolem sebe, svět uvnitř sebe. Pochopil jsi? A snažím se. Nikdy tomu nepochopím plně samozřejmě, ale jakoby aspoň nějaký takový jako povrchový souvislosti. Tak se snažím, no. A to pro mě to ta motivace, jako to znání, no. Super. No a jako teď reálně, jako o fyzice jsme se spolu nikdy nebavili a tak dále, ale reálně máš hlavě nějaké jako tady ty věci, které se ti vybavují z toho, když jsi prostě to hltal a tak dále, že prostě nevím, vidíš nějaký jako fyzický jev a přemýšlíš nad tím, jak to vzniklo nebo nevzniklo? No, tak jako, no tak hodně si vzpomíná, tak spíš si vzpomínám jako, že jsem třeba seděl prostě na tom sídlišti na balkoně a prostě jak jsem si tam četl nějakou tu knížku, tak to mám taky jako v obrazi, nebo si vzpomínám na nějaký obsah těch knížek, takže samozřejmě jsem četl jako Feynmanovy přednášky, což je taková bible pro fyziky a prostě pamatuju si, jak on viděl ten svět, nebo jak to třeba vysvětloval svýmu malému dítěti, takže jako pamatuju si nějaký věty, nějaký jako jevy, který vysvětloval. Takže takhle různě jako střípky, no, to si pamatuju. Super, super. No ale pak fyziku jste částečně opustil. No až hodně pozdě, co? až vlastně, to jsem se tomu věnoval celou střední školu, jezdil jsem na všechny různý turnaje, národní, mezinárodní, dělal jsem korespondenční semináře, soutěže, olympiády a projekty, dělal jsem sočku, chodil jsem na fyzikální ústav, dělal práce, vzal jsem si vlastně individuál na tady to všechno, takže individuální jsem mít problém. No ale až potom v předposledním roce střední jsme založili neziskovku pro srdoškoláky.cz s Robinem Filipem Iblem, spolužáky. A do té doby jsem chtěl jít na Imperial College nebo na Oxford Computer Science, ale když jsme založili tu neziskovku, tak jsme se vlastně dostali do nějakého projektového managementu, fundraisingu, taky jako nechci říct business, protože prostě jsme měli peníze, měli jsme tým vlastně z 10 členej a tam se mě nějak jako, tam mě to nalomilo, že vlastně jako to je to, kde se cítím ve flow, v tom podnikání a mít nějakou jako vize tu uskutečňovat a tam se to ve mně nalomilo, že vlastně jakoby jsem potom tu fyziku a computer science pojal jako prostředek tomu získat nějaký hard skill, dejme tomu, že to je ten můj background, ten hard skill, který potom ale využiju pro vlastní business, no. Takže prostě se na to začal dívat těma očima businessmana a teď umím něco, chci to umět líp a pak to chci nějak jako zúžitkovat ve své firmě, takže vlastně, no to test tady v tom třetím, čtvrtém ročníku střední školy už se naše životy jakoby dost podobají, takže jsme odmaturovali, nešli jsme na vysoký a šli jsme hnedka pracovat jakoby do startupu. Takže vůbec ani nenastoupili na výšku. No, jako ani jsme nedokončili semestr, ale podle mě nastoupila na seznamovák a pak už nenastoupila. Ale seznamovák fajn byl, ne? Moc ne, proto nenastoupila. Takže jakoby vůbec bych to nestudovali jsme se košku. A šli jsme obarovat do těch startupů a na pohovorech všude jsme říkali, my se tady chceme učit, chceme poznat, jaký to je, budovat startup, budovat tým, fundraizovat, tu dynamiku, jak se vyvíjí produkt, dynamiku toho startupu a potom si jednou chceme založit vlastní. No a ty jsi začal dělat vývojáře, to je tak, co myslíš. Vývojáře, ty jsi to jenom koukal, ty jsi na to šla jako z marketingu. No ale že tak si využil jako tu matiku, fyziku, nebo jo, jak, to jo, jako to technicky. Jo, to jsem nastoupil jako data analyst a programátor.
A to jsi jako byl učeň sám? Jo, samouk. A ty sbírala zkušenosti teda také ve startupech, pokud taky, se nepletu. A ty jsi teda už měla, nebo když jsi řekla, že marketing je to, co tě baví, protože teď jste, že jo, já nevím, CEO, nemáte to asi ani rozdělené a tak dále. Kde jsi řekla, že marketing je ten směr, který by tě mohl bavit nebo naplňovat? No, já myslím, že jsem, že to asi i jako díky Tomášovi si myslím, nebo vlastně ani sama to jako nevím, ale... Víš, jaký máš zásluhy. A to bylo v tom období... Ne, to bylo v období, nebo respektive, já jsem takhle dělala v těch různých projektech a vlastně tam jsem hodně k tomu tíhla nějak jako samovolně, ale samozřejmě v tu chvíli jsem neměla úplně to celý spektrum, co všechno můžu dělat, ale vždycky se to táhlo v nějakým jako marketingu, project managementu a tak. A vlastně potom Tomáš dělal v první práci, kde vlastně mi hodně říkal o marketingu, co tam dělají, protože se o to zajímal i mimo to, že sice byl v tu dobu ten datový něco. Liftago 2.15. Tak vlastně mi hodně říkal o marketingu a já jsem tu dobu ještě byla právě, jako jsem maturovala a vlastně najednou jsem začala víc chápat, co v těch firmách teda co znamená a vlastně ten marketing najednou mi začal to dávat smysl, že to je ono, to, co bych chtěla dělat, takže vlastně pak jsem se začala... Takže začala si vlastně performancem, Facebookem, začala si nám pomáhat i s reklamama v té ziskovce pro středoškoláky, a pak si nastoupila do první práce a tam už si dělala vlastně, že marketing čistě. Tak, a s kama vy se teda znáte, že se znáte tak dobře? My jsme byli na stejném gymnáziu v Praze a Linda byla o třídu níž. Takže my jsme se byli taky propojení, protože jsme měli společný tělocvik. Jako kluk si s klukama, ale prostě jako my a my jsme byli hrozně malá škola, my jsme měli vždycky jednu nebo dvě třídy v ročníku, takže tam to bylo docela jednoduchý se znát. Super. A největší zkušenosti, nebo ty jsi zmínil jenom Liftago, ale těch firm bylo tuším více. Liftago, Space Snow. A lidi, ty jsi měla taky docela dobré zářezy. Jo, ta první práce byla Lidská síla, což byl startup na úklid domácností, potom Product Board a potom Budget Bakers, kde vlastně se dělá apka pro správu osobních financí. Super. Já tyto zkušenosti vůbec nemám, protože jsem reálně nebyl nikdy zaměstnaný, nikde jinde než ve finále ve firmě, kterou jsem součástí. Co si myslíte, že byla pro vás jako, nebo co máte jako výhodu oproti mně třeba v rámci toho, že co jste tam zažili, nezažili, čím jste tam inspirovali, co si myslíte, že vám pomohlo na té vaší vlastní podnikatelské cestě? Pomohlo nám, že vidíme chyby, které se udělaly a těch chyb se v každém startupu dělá hodně, takže jako my jsme, takže a chyby, co se týče náboru lidí, chyby, co se týče definice jako... vize, práci s lidma, čehokoliv, vývoje produktu, takže jsme jako hodně nasávali ty jako co dělat a co nedělat. A vlastně jako během té zkušenosti my jsme měli zkušenost, my jsme si vybudovali vlastně v těchto firmách jako intuici na výběr lidí. Prostě měli jsme x pohovorů, no, hajerovali jsme. My jsme v každé firmě prošli třeba dvě kola investování. A protože jsme byli vždycky jako blízko těm fundu, tak jsme prostě jako nám jako ptali se, jako, co se raisuje, co je, jak se řeší valuace, podmínky tohle. Takže jako nasáli jsme to z startupového světa, jako co se dalo. A vlastně potom, když už jsme začínali s NAX, tak jsme strašně moc věcí už jakoby viděli. My jsme znali, jak máme vyvíjet produkt, jak tomu máme přistupovat, jak se dělá marketing, takže my jsme jakoby snak začínali, vůbec jsme nevěděli všechno, učíme se každý den nové věci, ale nebylo to jakoby, že bychom šli na hackathon, nikdy jsme nic nedělali a teď tady začneme podnikat. Prostě už jsme v sobě měli strašně moc lessons learned. No a právě bych doplnila, že asi přesně jako nejenom jako co se dělá špatně, ale přesně co se dělá i dobře a zároveň ještě bych doplnila, že každý jsme si odnes aspoň nějakou část toho jako hard skill nebo nějakého prostě toho jako takže to jako taky beru jako nějaký jako dobrý pro ten začátek. A že vlastně, že my jsme se vlastně stali univerzály, my jsme jakoby zpracovali od designu, vývoje, marketing, produktový management, hiring, my jsme si vlastně vyzkoušeli v těch firmách všechno. A díky tomu my jsme začali snacks a my jsme to hrozně dlouho dokázali ve dvou jakoby dotáhnout. Pak ve čtyřech, my jsme prostě první rok a půl, my jsme byli čtyři. A bylo to kvůli tomu, že jsme jako nepotřebovali nikoho, protože jako jsme univerzálové a dokážeme jako... Jasně, a zároveň jste dávali externě sklad, což sami byste to ve čtyřech... Všechno, co jsme neuměli, jsme outsourcovali
A univerzálně jsme hodně, toho základně uměli hodně věcí. Ale hodně balíčku jsme na začátku volili sami sama, že pozor. Takže my jsme vůbec, jako my jsme nepotřebovali jsme hledat CMO, nepotřebovali jsme hledat někoho, kdo naprogramuje web nebo udělá prostě Shopify. A to byly ty začátky samozřejmě, no, ale vlastně ještě bych tomu doplnila, že jako my jsme do toho šli takhle cíleně, že v těch startupech třeba jako i zase v tom mém kontextu toho marketingu, tak tam vždycky ten marketing core v těch jako začátcích toho startupu je vlastně úplně přímo pod founderem, protože většinou jako tam protože vlastně jako jsem vlastně byla přímo pod těma founderama a vlastně jsem se mohla od nich učit jako jak přemýšlej nad věcma a mohla jsem s nima být jako ve větším kontaktu, no a to si myslím, že mi hodně dalo. Kdybychom vypíchnout nějakou jednu lekci, tak třeba kterou si fakt jako uvědomuješ, že si řekla, jo, až půjdu dělat třeba snacks nebo něco jiného, tak tohle je to, co si chci zapamatovat. To je těžký pro mě, ale určitě to jsou ty... Já si pamatuju jako hlášky třeba nějaký. Já si jako takový jednotlivý... Si... ne, prostě ne, vlastně takový trefný hlášky, takový jako, že třeba... jako fake it until you make it. Jako, že třeba CMO prostě... Robert Vováček... řekl nějak, na meetingu nějakou větu a prostě já si ji dodnes pamatuju. Nebo first copy, then innovate, nebo taky. Jo, takže to jsou takový hlad, který jako definují nějaký approach a který se jako ve mně do mě proptali a teď tě říkám jako taky. Nevím, jestli tady zrovna tyhle hlášky dělají nějaký dobrý obrázek startupové scény. No tenhle zrovna ne, ale on byl myšlený v dobrém kontextu. Já byl jako v dobrém kontextu, to nebyl jako copy, jako ve smyslu. Ne, pardon, já jsem se spletl, to nebylo fake in until you make it, to nemám rád, to máš pravdu. Ale, smysl, to jsem řekla já, podle mě, ne? Ale to nebylo myšlený, jakože nějaký operativní, to bylo prostě... nejdřív kopíruj, pak myslím. No tak jsem to řekl, nejdřív kopíruj. Nejdřív kopíruj, pak... A to taky není myšlený jako špatně, jako něco okopíral přímo, ale spíš jako nevymyšlet kolo. Neřeš to, co už bylo vymyšlený. Spíš tak je to myšlený. Rozjeď to, skopíruj a... Jo, častěji je krať jako umělec knížka, tak je o tom, že se máme inspirovat a pak tak dělat na tu nástavbu a nevím, že to celý, takže prostě já jsem třeba pamatuju takhle jako... Ale jo, ale tady to je další, od dalšího foundera taky, že si pamatuju, že přesně jako nevymýšlet kolo, ono se to zdá jako basic, ale vlastně když to někomu řekne člověk, když mi bylo 20, tak vlastně mi to přišlo jako hodně zajímavý a vlastně jsem se najednou uvědomila, jakože a řídím se tím furt, že samozřejmě už to někdo vymyslel a jako teď to zní možná banálně, ale v tu chvíli. Jo, a když se týče prostě řízení lidí nebo ve finále systémy, které jsou, kdo používá a tak dále, tak mohli jednodušší se zeptat a nevymýšlet to složitě znovu. No nicméně, vy jste zmínili první rok a půl a tak dále, že jste to zvládli potom ve čtyřech lidech. Jestli byste mohli shrnout ten váš brutální růst, který byl enormní a jestli bychom se mohli jako ve médiích o tom mluvíte, takže předpokládám, že můžete být v tom otevření, tak jak ty roky postupně šly, ať už v kusech prodaných nebo ideálně v obratech. No tak ten úplný začátek bylo, že my jsme měli jeden vzorek, který jsme dost pochybným způsobem nějak sešli a přihlásili jsme na soutěž Women Startup Competition, kde Linda prezentovala skvěle a měla aplaus a prostě během piče a tohle. A potom teda o nás vysvětlíme, že to je vulgární nás... ale jo. Prezentace startupu. A potom o nás asi 3 dny potom, tam nás odchytli jako lidi z CheckCrunch a Forbesu a chtěli napsat článek, což vlastně čtvrtek, tak prostě v pondělí měli článek, my jsme neměli web a nic. Takže jsme prostě během víkendu vyhodili web a řekli jsme si, že uděláme za výrobní náklady, budeme prodávat kalhotky. A vyšel článek, jako testovací, že chceme feedback, a vyšel článek a prostě první den se prodal 1500 kusů. My jsme měli jenom ten jeden vzorek. Žádnou výrobu, žádný materiály, vůbec prodával nic. Prodával se to v dolarech. A prodával se to v dolarech na nějaký úplně... Jeden víkend jste dělali webovky a ten další jste šili. Ne, ten druhý víkend jsme byli úplně prostě jako v chaosu. Objížděli jsme všechny dodavatele, jestli nám to nevyrobí. A prostě samozřejmě vyšel tenhle článek a za 3 dny vyšly lidovky dalších 15 prodaných kusů. A takhle prostě jsme měli jako 3 měsíce, každý druhý týden vyšlo nějaký velký menu. DVTV si byla... Tohle, takže jako my jsme tam měli takovýhle jakoby spajky a třeba 5 000 jako prodaných kusů a prostě vyráběli jsme jako 100. Takže my jsme jako první rok, my jsme po roce dohnali jako poptávku. Co už tam jenom objednávané. Poptávku a jako s naším stokem. No. A musím to ještě jako opravit, že my jsme jako tady to otevřeně komunikovali s těma zákazníkama, že my jsme to samozřejmě psali a jako věděli ty informace o tom, že jako jaký o to zájem je a že
se jim omlouváme a tak dále, takže jsme se snažili jako tohleto tam samozřejmě. No a tak prostě, no takže ten první rok jako tady garážovým způsobem jsme prodali třeba 16 000 kusů, pak to bylo myslím nějaký druhý rok 70 000. No, dneska jsme na přes asi 650 tisíc prodaných kusů od začátku. No, jo. Jo, což pro mě na objednávkách může být, já nevím, třeba nevím, 800-900, kdybys to chtěl teda míň asi. Vyšší. Vyšší? Teď to počítám na ty obraty, že to už mi pak nesedí těch 650. No a to je dohromady. To je, jo. Jo, to jsem myslel za všechny ty roky jako kumulativně. Jo. No, neskutečné. Takže poslední rok, kdybychom měli říct, teda konkrétní číslo, to zneřekl, pak zřekl kumulativní. Jsem tak řekl, no, tak prostě střední 100 tisíce pro nejkus. krásné, neskutečné. Já jsem zaprvé jsem slyšel od vás a za druhé i v některých rozhovorech a tak dále. Nicméně očekávali jste až takový růst. Vím, že jste věřili tomu, že vlastně jako to pojede, ale jestli jste čekali jako taková čísla do 3 let. To určitě ne, no. Nebo to i přesně jako věřili jsme tomu, ale určitě jsme jako... Teď už jakoby ty první 2-3 roky prostě jako z těch, my jsme první udělali 5 milionů tržby a druhý rok 70. Takže, a byli jsme ve 4. Mm-hmm. My jsme prostě v 5-6 futách na kvělendech udělali 70 milionů. To byl prostě růst jako blázen a jako obrovské jisko a potom další jsme udělali prostě 170. Takže... tohle bylo jakoby hodně a nečekali jsme to. Teďkon samozřejmě už jsme na obratek, kdy už se to ta budoucnost dá jako líp plánovat a už... A už samozřejmě máme data už na to, aby už víme, jako... co můžeme očekávat a už se takhle jako... Už bychom ti neřekli, že jsme překvapeni. Na příští rok. Asi. Rozumím. Já tady mám teda... jako role, které jsem chtěl probrat, jak to máte rozděleno, nicméně pak se vrátíme právě k tomu, jo. V jaké fázi třeba jste přemýšleli o investici a z jakých důvodů, tak jenom jo. Jestli bychom mohli dojet ty role, ať si to odfajfku. No, role se měněj. Na začátku jsem, že Linda řešila jakoby celý marketing, customer support, operations a já jsem hodně řešil jako supply chain, vývoj, produkt, technologie, finance. No, vlastně, a tak vlastně tak nám to trošku jako... Vlastně tak to je, ale jako v poslední době se ten supply chain jakoby, a ty operations jako, víc předáváme a vlastně hodně velkou přidanou hodnotu teď nás dvou vidíme v tom marketingu, v tom budování kategorie, vstupování na nový trhy. Takže business development prostě. No takže jako třeba teďkon Linda dělá jako... marketing kromě vedení firmy a bytí CEO, tak děláš prostě 70% marketing a já jsem dělal dřív 0 a teď dělám třeba 50%. No a ještě samozřejmě spolu marketing. Děláme jako strategii a prostě business plan to děláme vlastně spolu a fundraisování to teda jakoby trošku víc tom, nebo jakoby řešíme to spolu, ale zase víc se tomu věnuje Tomáš, takže nějak to takhle vlastně, ale tím, že... No, když jsme si jako a víme, jako, já zase jsme univerzální a jako ty hlavní věci řešíme spolu a jsme tady v tom zase univerzální, takže kdybychom si jako vyhodili role, tak si myslím, že po 2 měsících dostatečně dokážeme fungovat v opačných rolech. Ale to spíš, že jsme si to museli, že jo, nějak jako, no. Jasně, ale nemáte to definované přesně prostě, hele, ty se staráš do toho, ty se staráš prostě, tak jak to jelo, tak to fungovalo. I to druhý. A jako většinou to tak vyplyne, nebo se to řekneme, jakýmu projektu se třeba jenom věnuje, nebo části, ale držíme tady to, jakože třeba jako v týmu lidi vědí, že když se jedná něco o finance, tak jdou za Tomášem ve smyslu toho, že třeba jakoby Tomáš má na starosti jakoby komunikace s naším CFO a tak, takže jakoby nějaký takovýhle linky tam jsou jasnější, že to není úplně jako, že by to bylo úplně nepopsat, jako nejasný, ale tím, že bychom oba klidně si to mohli svičnout, tak to nějak tak zase neřešíme. Mě baví to, že vlastně to měl pod sebou vývoj, ať už jako webu, tak kalhotek. Jo, to jsem měl, no. To bylo, tak protože kvůli té fyzice a tomu engineeringu mě na tom od začátku hrozně bavila ta výzva jako to inženýrsky vymyslet a vlastně neustále to řeším, takže jako já jsem řešil s těma dodavatelema, textními inženýrema, chemikama, to, jako tohle to furt řeším. Ale asi jsi nečekal, že tvoje poznatky z tvých dob fyzicko-matematických využiješ kalhotka. Ne, tak ty dobu jsem to neplánoval, jasně, já jsem si celou dobu i během těch zkušeností v těch startupech myslel, že prostě budeme dělat nějaký B2B SaaS nebo
prostě digitální produkt, jsem si myslel. Takže vlastně, ale potom po těch 4-5 letech, jsme měli digitální produkty, tak prostě ten reálný fyzický produkt byl úplně, to bylo to živá vlastně. Voda, to nás hrozně chytlo, je úplně jiný svět a do toho jsme se úplně ponořili. Vlastně nejenom neřešit jako tu technologii, tu digitálního produktu, ale tu, to inženýrství, tak to prostě je krása si na to sáhnout a koukat se na to. Takže takže bych to neřekl, ale má to spousta výhod, zrovna u tohohle. A kdybyste teda měli, u Lindy je to jasné, kdyby měla mít jednu věc na starosti a nemohla bys vůbec do ničeho kecat, vidět a tak dále, tak u tebe by to byl vlastně marketing, to může na 50% marketingu. A co by mělo být kritérium, že to zvládneme nebo že nás to baví? Asi bych to bral jako přínos firmě. Přínos firmě? Asi tak. Ale jako nepočítáme teda řízení jako firmy a strategie a business plán, tak to je to už je jako odvětví asi. Odvětví, prostě. No, já bych asi řekl taky marketing. Jo? Jo? Je to zajímavé. Nebo jako marketing, sales, prostě jako by ty business drivers. Prostě my se nejlíp cítíme prostě vytvářet něco z ničeho. Tak vy to máte krásné v tom, že ve finále jako máte opravdu externě outsourcovaného toho hodně, že těch starostí, jakoby skladové zásoby a tak dále, zároveň výrobu také nemáte plně pod sebe, je to prostě objednání. Ne, to bychom nechtěli řešit, jako, tak jak to řešíš ty, tak to bychom nechtěli. No, ale to jo, díky. Super, tak pojďme k tomu marketingu. Já teďka jako poslední roky, nebo že jo, všeobecně známo, vy jste teda ve startupové komunitě nebo světě prostě už delší dobu, nicméně business děláte 3 roky. Já vždycky říkám, že před těmi 6 lety ten marketing vlastně v tom online byl o dost lehčí než teďka. A mám jakoby pocit trošku i z hlediska, já nevím, efektu a to, co nám ukazují, ať už jsou to Google Analytics, které nám reportují nějaká čísla na webu lidí, anebo jakékoliv nástroje, kde spenduješ ty peníze, tak vlastně, že ta efektivita se snižuje a snižuje. Jo? Takže je to ve finále těžší a těžší. A já mám pocit, a to je tam moje nějaká jako úvaha, kterou bych chtěl s vámi rozebrat, že se trošku vracíme při tom, jak se strašně posouváme vlastně naspět. A to je GDPR, cookies listy a tak dále. Ve finále, kdy každý člověk už si může zvolit, zdali chce být nějakým způsobem trackován nebo nechce. A ve finále se posouváme k tomu, že vlastně jako nebudeme moc třeba sbírat data zase o nikom. A vlastně už si pak kladu úvahu, jestli se nevrátíme všichni i startupy k tomu, že tady budeme chodit jako foundři s lístkama po Václaváku a rozdávat, což mimochodem taky myslím, není povolené. A budeme tady si kupovat. Cestou už je domů. A nebo si budeme kupovat opravdu jako velké oháčka, jako banery u dálnic a tak dále, které se ve finále také už, že jo, jako ty nějaké kritéria jsou tam taky už náročnější než dřív a tak dále. Tak jak vy se na to díváte a jestli vidíte nějaký jako... Jo. No mění se to ukrutně, že jo, mění se, ty jsi říkal před 6 lety, hrozně se to změnilo i za půl rok poslední, nebo za rok. Takže jako ta změna je evidentní. A to ještě, jakože když něco mluvíme, tak asi spíš mluvíme ne jako e-commerce, jako typické e-commerce, ale my jsme jako D2C značka a tvoříme nový trh, takže trošku se na to koukáme, my neprodáváme komunitní zboží, takže trošku se na to koukáme tady tou optikou jinou. A ten trend tady v tom našem odvětví je naprosto evidentní a teďkon jakoby ten odchod od Meta Ads je jako obrovský a vlastně ta akcelerace a priorita na jiný kanály je teď ještě jako v posledních měsících je obrovská. Takže... Ale kam jít? No, a to kam jít? S těma penězma, které ať už my, nebo vy, nebo všichni ostatní e-commerce utráceli na Facebooku. No a to kam jít je prostě hrozně specifický pro daný produkt. Přesně, jestli prodáváš boty, což je jako komoditní zboží, nebo prodáváš, nebo vytváříš nový trh, nebo děláš B2B, nebo děláš jako e-commerce, že potřebuješ prodat prostě rakety. Je to pro mě hrozně specifické, že bych nedokázal říct, ale třeba můžem říct jako u nás, no, tak my se teďkon hodně, influencer marketing pořád jako je silná noha. Hodně se v našem D2C světě jako škáluje teďkon TikTok. A hlavně jako teď říjen, listopad, prosinec, prostě ty nárůsty TikTokového spendu v D2C jsou obrovský. Organicky, vracíme se vlastně jako organický content, SEO content a chytrý prostě partnershipy.
brand partnershipy, taky významná role. A mnohem, ať už se značkama, nebo jo, třeba jo, i influencerama. Taky affiliate, mikroinfluenceři, nanoinfluenceři se teď hodně objevují. Ale i ty tvoje, jako i ten tvůj outdoor a i ty tvoje televize, nebo online televize, Netflix bude spouštět reklamu. Takže jako myslím si, že ty nový kanály jako budou, nebo třeba Shopify audiences, vznikají jako tím, že jako je ta tíha, že ty jo, na Metě nemůžeš vyrůst, nebo jako vyrosteš draze, tak vlastně jakoby vznikají a budou vznikat nový jako kanály a firmy budou vymýšlet jako jak prodat podle mě svůj audience. A no, je to teď takový pionírování, hledání. A ještě mi doplnila, že jakoby mimo tohle tak vidíme, taky, nebo často se mluví o contentu, prostě teďko jako obecně mnohem větším důrazu na to. Takže na to jako, myslím, že tím, jakoby, tím, jak je dražší, tak třeba ta kreativa na Meta Ads, tak je mnohem větší tlak na, to, na messaging a na to, co říká a jaký má výsledky a co tam je zobrazený. Takže jako kreativa podle mě v následující letech bude ještě jako čím dál důležitější. A spolupráce s creators, takže vlastně jako zase obsah jiný pro TikTok, pro Metu a vlastně no obecně creators to je taky jako to není jako kanál jako sám o sobě, ale prostě je to něco, co cítíme jako teď taky, že firmy si musí najít prostě to nový profitabilní, no. A tohle taky za mě fascinující, jo. Ty jsi tady teda říkal, že jako obsah bude důležité z hlediska nějaké jako zprávy, kterou chceme sdělit a tak dále, ale já mám mnohdy pocit, že tomu tak jako ani tak není a že se naopak zase vrátíme k tomu jako nejvíc basic obsahu jako takových, který vidíme právě na TikToku, kdy někdo vzal telefon, něco natočil, hodil to tam. Jo? Kdy ve finále jako postupně jsme se zlepšovali v kvalitě reklam, v kvalitě obsahu, ať už to byli youtubeři nebo kdokoliv další. A z ničeho nic vlastně nám tady rostou. YouTube je další kanál, který teď hrozně roste. Zpátky. A právě víš, a že z ničeho nic jako i z hlediska toho kontentu mi přijde, že se naopak jakoby vracíme a nevím, i odborníci z hlediska nevím, Facebooku, Google a tak dále, jako to právě ať už je to na YouTube nebo Facebook, tak z ničeho nic jako doporučují, neudělejte to nejhezčí video, ten nejkrásnější, ale udělejte ten ve finále v uvozovkách jako to nejvíc basic a neprofesionální. Low fidelity content, ne, to máš pravdu, jako by to já jsem tím myslel právě to UGC, ale právě, že ten prostě jakoby nemusíš teď tolik fungovat statický vizuální grafický design, kde se řekne na to, ale prostě potřebuješ video 15 sekundový, kde projdeš celým jako přemýšlecím procesem toho zákazníka, řekneš mu motivace, bariéry, social proof, CTAčko a udělá to jeho známý influencer, nebo to udělá nějaký autentický člověk na mobil. Ale tady třeba tady tím myslím, to je ten jakoby skvělej novej messaging a kreativa, která se musí dělat. Jako. Že prostě musíš dávat hodně informací do krátkého. No a hlavně, ono to je hodně asi jako typický u nás právě zase kvůli tomu tvoření té kategorie, že my furt jakoby nemůžeme přestat edukovat ten trh a jako vysvětlovat ten produkt. Takže vlastně tohle vidíme možná z té naší perspektivy a třeba to neplatí úplně pro všechny, ale vlastně to UGC a obecně tady ten content je určitě něco, co je jako... Nemyslel jsem to tak, že fokus na messaging a kreativu znamená mít úplně takhle jako libový design, naopak mít jako efektivní, který s tím zákazníkem budoucím nějak... Jo, jenom je to UGC, už jste to řekli oba dva teda, takže je to content generovaný zákazníkem jo. Nebo yeah. Naším... Jo, a hrozně, D2C značky teď ve velkým prostě hajrujou interní assets production týmy, video editors, ty social creators, prostě teď se stávají zaměstnanci značek a ten content si tvoří u sebe, protože dokážou hrozně rychle klíčově propojit performance, brand a asset production ten tým. A tady ty prostě a ty designery a ty to prostě musí spolu komunikovat, musí si rozumět. A tohle to je teď jako co sledujeme třeba, že dělají značky Londýn a dál na západ. Super. A teď jsme tady ve finále se shodli na tom, že prostě pořád i přesto, že jako některé věci nefungují, tak pořád přichází nové platformy a nové místa, ať už to bude třeba ten Netflix nebo tak, které zase přijdou, že jo, Facebook tu taky nebyl vždycky, Facebook si přišel Instagram, tak jsme začali utrácet na Instagramu, že jo, a tak dále. A máš k tomu nyní ještě něco, kam si myslíš, že to směřuje nebo nesměřuje a možná i ty data, jak se na to díváš a jestli teda si myslíš, tak jak šla ta moje úvaha, zdali budeme za 5 let
tady rozdávat datáčky na Václaváku. No, jako s těma datama určitě, jak jsi to pojmenoval, no, je to obrovská změna oproti tomu, co to bylo. A nevím, jestli to vede k těm letáčkům, ale řeknu se za 5 let, než to budu stát spolu. Ale spíš jako teď je to takový období, kdy, možná jak jsme o tom teď mluvili, kdy se to tak jako hrozně třese všechno, kdy je to prostě strašně dynamický, strašně rychlý. Teď jsou takový 90. Strašně se to jako, a my to vidíme i na tom, jako co, jak my děláme marketingový plán, jak my plánujeme ty věci, tak mi vlastně bylo i pro nás půl roku zpátky mnohem jednodušší plánovat, ale teď, když vlastně všechny ty věci přidáváme, testujeme, tohle dáváme, tak to všechno je jako úplně v takovém přesně výbuchu. A i co se týče těch dat a co se týče i těch kanálů. No. Možná zkusím ještě i pro posluchače jako rozklíčovat, že pár let zpátky jsme většinou měli přesný přehled. Samozřejmě byly tam odchylky toho, že jsme věděli návratnost investice do marketingu, když jsme dali tolik do Facebooku, kolik nám to vygenerovalo, stejně tak ve finále u Google to bylo, stejně tak u YouTube a u dalších kanálů. Nyní prostě tam ty odchylky jsou jako enormní a nám třeba ano, a nám prostě třeba jako ani ty nejvíc basic analytics jako vlastně nesedí o třeba 12-15%. A pak vlastně jako zkoušejí vyhledat ty nejlepší, nejefektivnější nástroje jako takové. Ještě jedna zajímavá věc, jako ty čistě onlineový D2C značky, co dřív byly tak, a to už je vlna prostě posledních 2 let, tak hodně vstupují do retailu. Buď to vlastní prodejny, nebo vstupují jako s retailovými partnery. Jako D2C is dead, ale jako D2C je ten prostě distribuční kanál. D2C nemůže být nikdy dead, ale prostě my jsme hybrid, prostě my děláme 80% D2C, 20% retail a tady to je jakoby... A to jenom jsem chtěl, ty jsi to řekl takto 80-20, ale pojďme to spíš rozebrat v rámci jako vložně B2B s partnery, B2B, já nevím, jestli máte nějaké e-shopy, které vás prodávají a tak dále, tak jenom opravdu 80% je přímo zákazníkům do ruky od vás. Jenom na našem e-shopu, no. A 20% vám dělají partneři, jako je třeba DM, což je za mě jako super spolupráce. Viděl jsem vás vlastně i na rohlík.cz, nevím, jestli tam stále jste. No, tak to dělá těch 10 až 20% prostě záleží na měsíc. To je trh po trhu a tak takže jako nějak to trošku... Takže ty online nový značky, které vyrostly právě na těch jako meta, na těch jako kanálech, které se teď zdražují a je horší atribuce, tak právě jako třeba i ten retail je velký téma. Jo, nám třeba různě kamenné pobočky třeba teďka momentálně jsou třeba stabilnější než online, který má ty výkyvy větší než to. A i pro nás třeba v rámci budoucnosti, tak právě chceme se stabilizovat jako v podobě právě toho B2Bčka, kdy i cíl Vasek, kdy momentálně jsme 99% možná jako opravdu B2C nebo D2C, jak to nazveme, tak i náš cíl je se dostat nějakých 20% plus ve finále toho jako businessu to business, aby jsme měli odběratele stále, kteří nejsou a nerozhoduje tolik ve finále nákupní chování daného zákazníka v ten daný moment. Jo. Teď se vracíme ve finále v našich myšlenkách zpátky do minulosti, ale jsou tu trendy, jako je metaverse, nakupování v rámci VR, ať si to představí člověk, ale prostě celkově metaverse jako takový, stejně tak, já nevím, trend NFTs a tak dále. Díváte se na to nějak, jako snažíte se držet v tom nějaký krok a přemýšlíte třeba nad budoucností, abyste, nevím, naskočili, pokud se opravdu to stane jako nějakou realitou, ta nerealita, tak abyste byli třeba první v tomto jako odvětví. Jo, teď jsme zrovna byli. teď jsme zrovna byli na konferenci právě influencer marketingu, tak tohle se tam taky skloňovalo. Jako skloňovalo se to tam, ale furt jako takový zamlžený, nekonkrétní, takový jako že se to tam řekne, co jsou ty další trendy, tak to někdo zmíní, ale jako není to ještě tam, kde by se to dalo vzít jako silný kanál, po kterým se něco vyškáluje, nebo... Ale jako nejsme k tomu samozřejmě nějak, jako že bychom to nesledovali, prostě držíme krok s tím, co se řeší, jako... ale zatím jsme nenašli, že by něco v tom bylo, co bychom měli začít teď jako... Ale třeba jako NFT, jako jsme vůbec nežili, jako my tady sledujeme, ale jako... Není to vůbec na úrovni, že bychom měli meeting a říkali si... jak z toho udělat brand awareness nebo prodej. Tak vy hlavně ten jako produkt máte trošku do jiné branže, než celkově, jak se to posouvá, jako, že váš produkt nebudeš úplně tak ukazovat metaverse, když to řeknu takhle, stejně tam chodíš oblečený. No. A je to takový, že sledujeme a uvidíme, kdy do toho třeba, jestli naskočíme. No? Super. Pojďme k těm vašim třem rokům v rámci vaší jízdy a cesty. Kdy jste začali přemýšlet nad nějakým potenciálním investorem?
směrem a proč jste nad ním začali přemýšlet a jak dlouho trvalo, než jste ho našli a no, už moc otázek, ale dořeknu teda to poslední a co vám dal třeba ten konkrétní první investor, vím, že ta cesta byla pak další, tak můžeme. Jo, no kdy, no před tou soutěží, ještě před tou soutěží, jak jsem říkal, jak jsme pak prodali 15 kusů za výrobní náklady, tak už před tou soutěží, že jo, jsme obcházeli investory, jako třeba 10 VC fondů nebo 10 investorů, který jsme jako znali, že investovali třeba do těch předchozích startupů, kde jsem byl tohle. No ten feedback byl hrozný, jako. Ten feedback byl, že jsme prostě nějaký batikáři, co prodávají nějaký menstruační kalhotky, je to úplně divný. Takže to byl velký neúspěch. Pak se do toho nachmejtla ta soutěž, rozjel se ten kolotoč a vlastně na té soutěži byl náš budoucí investor. Hned na té soutěži vlastně Nation One vyjádřilo zájem jako se s náma potkat, ale my jsme řešili vlastně ty prodeje, teď nám to bouchalo jako takhle pod rukama v pozitivním slova smyslu a zase jsme jakoby nepotřebovali, protože jsme nenaplnili ani ty jako tu poptávku. Takže vlastně jsme to najednou jakoby, i když třeba ty nejčeho nechtěli, tak jsme říkali, hele, ještě ne, počkejme, prostě teď nepotřebujeme. No takže tak odpověď, kdy jsme to chtěli. A vlastně pak až po půl roce jsme se znova, když jsme věděli, že už to doženeme a že jako zase se chceme koukat, jak porostem a příští rok jsme začali plánovat, tak jsme obnovili konverzace a domluvili jsme se na sídlo. No. Jo, takže ten důvod byl, že jste ve finále měli takovou poptávku, že byste stejně ani nevěděli, co dělat s těma penězma, protože vás pálila víc výroba, než cokoliv. Ale byl to ten jako část prostě, no, ale předtím jsme chtěli investora, pak jsme prostě chvíli takhle. Takže jsme jako předtím, než jsme neměli žádného zákazníka, jenom jako otestovaný produkt, tak to byl fail. A pak vlastně jsme šli po půl roce, když jsme měli 5000 zákazníků a to bylo úplně zásadní, no. ta zpětná vazba, to bylo úplně klíčový. Přesně. Takže najednou jako to začali brát, jako přesně, když už to 5000 lidí vyzkouší a miluje to, tak už nás neviděli jak takový tykář. Trošku jo, ale... jo, jistě. Takže do roka ve finále jste měli první investice, nebo už... Jo, do roka, no. A jak ten toho jako krok zpětně hodnotíte, ať už je to, že jste se zbavili nějakého podílu, nebo že vám přišly nějaké peníze, zdali jste třeba využili nejlépe, jak jste mohli, nebo jo. Jestli tam byly nějaké třeba faily, že jste měli vyšší očekávání a tak dále. A jestli to pocítíte, že vám to něco dalo i třeba osobnostně vůbec to, že jste pustili někoho do firmy. No jasně, bylo to jako nezbytný a nemělo to žádný negativa. Prostě chceme udělat jako velký příběh, růst rychle a k tomu ten kapitál bylo jasný, že budeme potřebovat a to my jsme podle mě ani jako neměli diskuze v té době, že bychom nepotřebovali investovat. To bylo jenom jako kdy. A bylo to i kvůli tomu, zase se vrátím k tomu budování ty kategorie, no? Že vlastně prostě když jsme jako viděli jsme, že my nemůžeme, nebo že nejde prostě vybudovat tu kategorii bez toho kapitálu s tím, že s nějakým jako růstem větším. Ne, dostatečně rychle na to, aby jsme byli motivovaní a aby jsme měli pocit, že se posouváme dostatečně rychle. Že to je to jako ta, že je splněná ta naše ambice, kterou jsme tam měli. Takže jako ten takže... kapitál umožňuje, aby jsme rostli rychle, to znamená, aby jsme se rychleji mohli učit, jak manažovat, jak dělat lead marketing, všechno tohle. Takže... Což je to, co nás vlastně s Tomášem motivuje, že vlastně to učení se, což prostě je denodenní učení pro nás, tak to vlastně... od 16, to poznávání. To poznávání. Tom tak, pořád doma, tyče, tu fyziku už si čte večer. tak vlastně to bereme jako to velký pozitivum, že nám ta investice tohle umožňuje. A jak to bylo dále s investicemi? No takže tady to jsme měli ten pre-seed, pak hnedka po roce, rozhodně, po roce jsme udělali další kolo seedový, no a teďkon se těšíme na novinky. Jo, přijde brzy. Teďkon pracujeme na dalším zase větším kolo. Super. Nějaké blížší informace, když beru, že jestli něco je teda v hledáčku nebo tak to nebudeme asi moc rozebírat, nebo můžete k tomu něco říct víc? Asi ne. A můžete říct něco k té minulé? Jo, tak my jsme dohromady za ty dvě investice nalezli 1,7 milionů euro. Máme tam teda investory Nation One, Martin Rozoň a v tom předposlenku se k nám přidali Wood & Company. Takže máme takhle tři investory.
A no, narizovali jsme dohromady nějakých 60, jako dohromady 50, 60. A k čemu ty peníze jste použili? Jo, k čemu jsme ty peníze použili? No. Nebo koupili jsi nějaké hezké auto? Ne, použili jsme ty peníze... Máš loď? Použili jsme ty peníze na marketing, na rozjezd toho supply chainu, na nábor lidí. Ale jako ta velká, to, co jsme, jako ten jako cíl mezi pre-seedem a seedem bylo to rozjet zahraničí. Takže vlastně jako mimo... A etablování se v zahraničí. A ukázat první výsledky v zahraničí, takže samozřejmě postavit tu firmu na těch základ, jako by operation supply chain a tak dále, tým. Ale k tomu vlastně velký cíl bylo ukázat výsledky v zahraničí. Což máš pravdu, takže my jsme prostě v Čechách od začátku profitabilní. Takže vlastně ty peníze jdou na ten stok. A primárně na tu expanzi do zahraničí, takže se hodně brzo spustili vlastně Slovensko, tak to nevím, proč jako zahraničí, ale jsme taky profitabilní, ale hlavně jako Německo, Holandsko, takže jako ta expanze. Takže kromě toho, že ve finále musíte mít zboží na skladě, kde samozřejmě ty peníze jsou částečně vloženy, tak je to i dotování těch jako států, aby přesně, jak jsi říkal, se tam dobře etablovali. To se daří v rámci expanze, jako máte pocit, že to je dobrým směrem? Jo, a které ty státy, ty jsi zmiňovala UK, to bude teda novinka. Ano, to je novinka, to jsme teď spustili. Ja. Německo a Nizozemsko jsou naše hlavní trhy teďkon. Jako víc než Československo. Jo. My v zahraničí, mimo Československo děláme, Československo dělá asi 50%, méně jak 50% obratu. V Německu, v Holandsku, Rakousku děláme víc obratu. Wow. To je dobrý. No ale, takže jo, takže jakoby tam jsme třeba jako Holandsko je neskutečný, prostě tak v Holandsku jsme číslo jedna, dominantní, tam to začíná trošku vypadat jako snad v Čechách. Wow. Německo, velký trh, ten boj je tam něco větší, je tam třeba až 6 značek, my jsme v top trojce s velkým odstupem od ostatníma, takže tam je to takový jakoby boj, ale jakoby s těma třema značkama jsme každý to děláme jakoby jinak. Takže vlastně jako ten prostor je tam skvělej. Teď tam jsme top 3 v Německu nebo a v Rakousku. Na Slovensku jsme taky jednička v Čechách. Možná je to moc konkrétní otázka a možná ani neznáte tu odpověď, ale dáváte si před tou expanzí nějaký třeba jakoby mantinel toho, kolik jste ochotni dotovat v rámci dalšího roku a než se to zlomí? Jako my se na to koukáme, takže vždycky děláme 3měsíční jako testovací období a vlastně už jsme si nějak definovali metriky, na které se chceme dívat a nejenom třeba metriky, ale i obecně, jak ten trh na to reaguje. A třeba Francii jsme takhle zkoušeli a tam jsme se jako rozhodli pak už dál jakoby takže po 3 měsících se to katle vyřešilo. To bylo možná deal, ale jakoby ty 3 měsíce si chceme nechat jako takovej no a tam je i tím definovaný ten budget a vlastně stejně tak teď chceme přistoupit k té UK, kdy vlastně jako hodně výměříme, ale prostě chceme mít to, že tady to je ten jakoby čas, kdy a i ty finance, které do toho dáme a podle toho se rozhodneme. Super. Mám teda v rámci těch investorů poslední otázku, když to uzavřeme. Doporučili byste mi investora? Jako nějakého konkrétního nebo obecně? Ne, všeobecně. Jako, mluvili jste o tom, že jste spokojení, takže předpokládám. Ne, tak... záleží, jaký chceš mít business plán. No. Chceš mít business plán a potřebuješ na to kapitál, tak musíš mít nástroj. No. Máte nějaký finální cíl? Já teď vás čeká další investice a tak dále, neustále rostete a tak dále. Jestli se díváte na nějaké, já nevím, číslo, počet prodaných kusů, brand awareness, celkově snacks a tak dále. Ne, nemáme tam něco takhle jako... Linda se dívá, že možná má... Tak, jako taky, že přišlo, že máme. No ne, tak jako, jak se to vezme, tak jako nemáme, že si říkáme, ano, teď jediný cíl je prodat prostě x tisíc nebo čeho kusů, ale jako by máme cíle, že jo, kam chceme jako... Máme. Jako hodně tu cestu a ten růst je jakoby ten růst je ten cíl. Takže možná znáte další kroky, ale nějaký finální destinaci, kde... My kdybychom se dostali, až budeme na miliardě, tak jakoby... To je začátek vlastně. To je začátek, tak jakoby myslím, že jsme tak dobrý a teď už budeme dělat jenom miliardu. Nás baví jakoby to zase se posunout na tu vyšší úroveň a zase se na něco naučit prostě... potkávat ty plodné situace, na které můžeme reflektovat, učit se, posouvat se jako manažeři, jako zaměstnanci ve svých firmě. Říct, že jsme prostě fakt na začátku, takže jakoby tam je třeba, aby to takhle a ten cíl znamená, jako teď v našem segmentu je obrovská příležitost udělat mezinárodního hráče v Evropě, který si vezme jako většinu těch trhů
a ten trh tady, teď se jako od evropský trh v menstruačních kalhotkách svádí boj. Takže jako a top 5 značek v Evropě, tam je prostě prostor být v top 5, tak chceme být v top 5 nebo být ty nejlepší a no, chceme mít silný prostě evropský brand, recognize miliony zaměstnanců. Konkurence existuje, vznikají další. Troufli byste si, kdybyste se nerozjeli, rozjet je dneska, jako založit dneska firmu a rozjet to znova? No kdyby v Čechách nebyly snacks, tak jo, ale dneska už ne. Jo, jasně. Asi, ne, tak před tím je 4 lety, to fakt bylo jako v Evropě, to bylo jako menstruační kalhotky, to byl fakt hodně níž. A v té době jako byl první hezký příběh v Americe. Takže jako to bylo fakt tady úplně na začátku. Hrozně rychle to roste, takže jako dneska, kdyby jsme měli ty informace, no já myslím, že bychom na to dneska možná už se nám neprošlo to analyzovat, protože ten tlak jako by byl největší, teď jsme prostě jakoby na tom koni, chytli jsme to. Ale to zajímavá otázka. To zajímavá otázka. A já to mám právě takové následující na to, kdybyste nemohli dělat snacks, co byste dělali? Linda ti dá vyhazov, ty dáš vyhazový. Jako, a počkej, ale jako... Za předpokladu, že... Kdyby jsme bývali nezačali snacks, co bychom dělali, nebo teď? Kdyby snacks neexistoval. Vůbec po tom, co jsme... Ale jestli teď by skončil snacks, anebo předtím, před 3 lety, co bychom dělali, kdyby jsme nezaložili teď, snacks. Teď. Takže teď by skončil snacks, a my něco musíme dělat někam, ne? I s tím, co jste nabili a tak dále, takže já nevím. Mám to. No tak... No, jako je tam několik možností, ale určitě bychom... Nebo já bych šla určitě... Vedl stejný. Co? Vedl stejný. Takže bychom šli směrem... CMO v nějakým větším D2C brandu, možná i CEO v nějaký firmě, to by asi jako záleželo. A asi bychom přemýšleli o nějakým případně dalším biznisu, ale myslím, že kdyby teď jakoby, teda jsme si představili hypotetickou situaci, že nejsou snacks, tak bychom asi šli dál sbírat zkušenosti do nějakých dalších firm, učili se. A... Mluví za oba, jo, ne, tak fascinující. Já jsem do toho chtěl ještě dát ten angle, že jako my opravdu se chceme naučit ten, teď jsme jako na začátku té škálovací fáze, takže my bychom šli do firmy, do D2C značky v Londýně nebo někde, kde oni taky dokončili třeba teď jako to kolo investování a jsou před tou naší další, před těma našima dalšíma 2 letma. Prostě jako my chceme tu challenge a chtěli bychom se to říct, takže bychom hledali firmy prostě 10 až 20 milionů euro obrat, mají narizováno 5 milionů euro plus a teď jsou přesně v té fázi, ve kterými bychom teď skončili a jdou dál. Super. My si chceme prostě jako naučit, co to všechno obnáší vybudovat takovou firmu, takže bychom prostě, když bychom teda nemohli to dělat ve snacks, takový situaci hypotetický, tak bychom šli. No. Až to znamená někam, kde prostě potřeba kreativně vymyslet prostě ten go to market a... Teď druhá mírně upravená. Šrotovat. Co byste dělali, kdyby jste úspěšně firmu snacks exitovali a vystoupili, takže měníme jenom to, že máte na určitě o spoustu peněz. Já bych šel dělat to stejný. Já bych šel do toho dalšího kroku, který je předtím, nebo který by byl na tom. Takže jsme firmu prodali v takové fázi, v takových revenues, jako nás ty peníze neosobou. Super. Já jsem prostě naučil, takže prostě my jsme naučili taky. Tak je to o tom, že děláte, co vás baví, že jo? Jinak by ta odpověď asi zněla jinak a možná byste valili někde šumky nebo dělali úplně něco jiného. Nemáme co jiného dělat. A to mě taky zajímá a už to můžeme zakončit, než vymyslíme a povíme se o challenge, kterou spolu vykopneme. Jak odpočíváte, jak trávíte volný čas, jak si dáváte oddych od práce? Tak obecně se tohle pořád jako učíme a pořád se snažíme k tomu vracet, že to je, já myslím, že to je jako neustálej proces, takže z toho, co bych jmenovala, tak sport určitě, meditujeme oba, když můžu mluvit teda zase za oba. To máme rychlejší. Oboje platí. Oboje platí právě, pak určitě jako takový, jako samozřejmě čas s kamarádama, nějaký koukání na všechno možné, poslouchání podcastu. No a snažíme se vlastně jako obecně pracovat na sobě a na tomhle, abychom vlastně v tomhle tom taky rostli jako osobnosti. No jako dáváme tomu hodně velkou prioritu, jako balancování
jsme hodně, jako hodně reflektujeme, jak se cítíme, snažíme se předvídat, jako, že je potřeba si odpočinout nebo něco probrat, něco jako vyklírovat, uvolnit se, jako hodně si na tomhle zakládám. Já medituju hodně, nebo bych skoro řekl, že se věnuju buddhismu. Jo. Jsem to zvěděl věcí. Astrofyzik, matematik a buddhista. Jsem student buddhismu. Takže jako je to... Samouk nebo... Ne, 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 normálně prostě chodím jako... Normálně jako s buddhistama, meditačním centrem. A z knížky a všechno. A já tam chodím taky, ale ne tak intenzivně, takže no, nemůžu ale, no, se řadit. Ten sport je skvělý, protože to aktivita vyčerpává jako konceptuální mysl. A snažíme se spolu hodně mluvit o těch věcech, co řešíme. A pak ten buddhismus taky, ten není, ty ještě chceš něco dělat? Jo, no, chtěla jsem říct, že jako, ale pořád je to něco, co, jak říkám, no, že se to učíme, že vlastně jako, aby to nevyznělo, že úplně nejvíc to umíme a jako by jsme úplně v pohodě, a to vůbec, to prostě jako je, strašně často jsme unavený, není nám dobře, není tohle. Zakazujete si někdy navzájem pracovat? Jo. No, tak jako spíš se říkáme, hele, prostě už musíme jít spát ráno. Musíme prostě brzo vstát. A jakože furt si připomínáte, jako ten spánek. Připomínáme si, že o víkendu musíme odpočívat a to. Ale jako je to furt jako nahoru dolů a prostě to jako... A je ten spánek, který bych řekla, že je důležitý, on taky zní basic, ale fakt jako velký důraz na spánek. To mi ještě teda odpověz, co tě tak začalo fascinovat na buddhismu, nebo kdybys měl vytáhnout z toho jednu myšlenku, tak co by to bylo teda? Když to nakousl, no, buddhismus je... Práce s myslí a poznávání mysli. Takže vlastně jako poznat svoji mysl a učit se s ní pracovat, vycvičit si ji, a to má spousta praktických využití. Ať už jako, když přijde nějaká emoce, tak se s ní naučit pracovat. Tak mě tam třeba někdy vezmete teda. No, že jo, fajn. Já teda se taky snažím pracovat, ale teda do buddhistického centra mě nikdy napadlo si skočit. No, tak někdy mi tam ukáže. Nebo to jako hodně to posledat tu sebereflexy. Ale i jako soucitkost, nebo jako pochopení ostatních a jako potlačovat jako nějaký jako anger. No, takže prostě se snažíme na sobě pracovat a je to takový never ending. Jako věc. Znát sám sebe. Super, super. Tak jo, tak za mne vyčerpávající otázky jsem asi řekl všechny, které jsem chtěl. Teď teda ta challenge. Tom před podcastem, když jsem mu říkal, že to budeme muset nějak vymyslet během podcastu, tak měl jeden nápad, tak nevím, jestli se mu to rozleželo. Ne, asi nic jiného mě nenapadlo. Prostě ty seš bývalej běžec na 800 metrů. Nadějnej. Takže mě napadlo, že bys mohl hrát závod na 800 metrů. S tím, že Linda poběží 600, nebo propočtem, proporcionálně, aby to vycházelo. Ne? Na oválu. Dobrá, já jsem 800 neběžel teda 6 let. Já takže... jsem si chtěla právě tak, když jsi běžel na pro mě to bude rozhodně taky výzva, takže beru to a teda zkusíme tuhle výzvu v úplných dnech, týdnech naplnit, těším se na to. Tak moc dík. Tak díky. Já děkuju moc. Děkuju.